Představte si, že by Praha 8 byla jenom a jenom vaše. Jak byste se o ní starali? Rozprodávali byste její majetek a zbytek nechali chátrat? Věřím, že ne. Tak proč to vládnoucí strany a hnutí dělají? Naše městská část bývala jednou z nejbohatších v Praze. Bohužel nám zde už příliš dlouho vládnou politici, kteří patří spíš do 90. nebo ještě vzdálenější historie. Řídí Prahu 8 ve svém zájmu a ne s ohledem na potřeby občanů. Jedni většinu obecních bytů rozprodali a druzí získané peníze utratili. Místo investic do škol tak máme nafouknutý úřad a poloprázdnou obecní kasu. S Piráty chceme spravovat městský majetek správně. Chceme do něj investovat, ne ho rozprodávat. Má nám totiž sloužit dlouhodobě. Zasadím se také o to, aby byl úřad městské části otevřenější a tak říkajíc pro lidi. A to nejen online, ale i fyzicky. Jmenuji se Michal Novák a kandiduji na Praze 8 za Piráty. Pojďme se konečně starat o osmičku jako o svojí. Máme odvahu řídit Prahu 8 správně.